Ahoj, moje jméno je Ondra Vlk, já jsem cestovatel. Dneska vás teda zdravím tady z podhůří Šumavy, odkud vlastně já pocházím. Máme tady dneska nějakých minus 9, minus 10 stupňů. Navíc docela fouká, takže nevlídno. Ale já jsem docela v pohodě díky tady té skvělé bundě od Husky, ve které je opravdu teplo a navíc ta bunda skvěle vypadá. Asi bych začal střihem té bundy. Ta bunda je tak nějak hezky chytře ušitá, že taková slim fit. Nemáte v ní pocit jako takový nafouknutý balon, jako v těch ostatních peřových bundách, a krásně drží na těle. Navíc je příjemně dlouhá, takže vám nefouká vlastně pod záda a má tam krásně teplo, takovýhle počasí. Navíc ta bunda má spoustu skvělých vychytávek, počínaje takovýma vyšívanýma kapsama, kde je taková fajn teplá látka, díky který vlastně, když si zapomenete rukavice, jako já dneska třeba, tak stačí si dát ruce do kapsy a hned je vám teplejc. Navíc ta bunda má třeba tady ty skvělý náručníky, nebo jak tomu říct, díky který vlastně ta bunda pořád drží pozici na tom těle, nevrhnou se vám rukávy a tak nějak je stále ve fajn pozici na tom těle. Ale asi největší benefit tady ty bundy, nejen to, že je teplá, ale navíc má tady ty skvělý větrací otvory v podpaždí, který vlastně, když se třeba zahřejete při chůzi do kopce a je vám vedro a potřebujete si vyvětrat ten prostor pod tou bundou a schladit se a udělat si tam příjemněji, tak stačí si otevřít tady ty otvory a hned máte chladněji. Takže to je asi tak všechno k tady té bundě. Takže pokud hledáte teplou, hezkou péřovou bundu, nejen do přírody, ale do města, takže za mě určitě doporučuji a díky, že jste se dívali a mějte se hezky.